Bioboň 9, podívej se klidně, že odešel jako toho. Ale on už tam bude jako poutník. To já neuvidím. Klanu. Ne. Aha. Ne, mně se to neříká, ta no. No, tak oni ho všichni vyhazovali ze skupiny, tak se na to vykašlal. A šel ke nyní k memočku. Mourik, co tam nahráváš? Hej, to jsou jednoránovky tohleto Nostormka. Čo? Jak si myslí, že nahrává táhní smrdíš? Aha, až počujem, že jsem mu poslal zprávu. Synu. No, já ale to... Já nejsem v klanu našej. No to nevadí, tak já. Dobrá banána a na hezky na rok. Ale zajímalo by ma, že odkiaľ furt vie heslo. Odkiaľ on vie to heslo. Bo ja nechápem, či tu máme v klane takých, čo mu to furt dajú. Ježiš, táhni ti drapáku hnusnej. Co, Batista? Co, co? Češ? Jo, zatím nic, ale. Zatím se neozval. No, však jo, krásný jméno, jdi do prdele, kokote. Poďte, jdeme do hornej. To nemá ten nůh, když jsi jinak vyjeslo. Ti nedala nikdy, jak se poskal. Zas to je ten nůh. Hej, ty hvězdy nejsou vůbec vidět. No ale jsou. Vždyť jsou, proč jsou takhle stříbrný? Že to jsou dementi, no. Viděli jste nový úkoly? Hej, jsou... Axel, jdi do prdele. Já bych to vyřešil jednoduše. Aby jsem si vůbec nevšiml. Jo, no. Ty papíča, ty vole. Neřeš. Když se potřebuje vtírat, tak ať se vtírá. No, to je jasné. Mně. No, tak to já si sundám hůlku. A no. Ty na mě zaútočíš. Ty bys mě tak jo. Až nazbírám ty šutři, jo? Tak jo. Že jsem našel zlatý důl. A co si tady ten pičus? Musíme sundat. Dobrý, mám to hotový. To je Fénix. Ne, to je Fénix, normálně. Ježi, ne, jo, je to Fénix. Toho treba sundat ještě, já želám. To není Fénix. Co tady děláš, Fénix? To není Fénix. Vždyť nahrává. Ne, to je Axel. Axel. Máme mu to... Ahoj, mě furt kosí. Jo, už se na mě. Fota z děsí. No to bych jako taky rád viděl, kde seš. Já, tak se sejdem na středě. O, na tu volaky Memočan dává. Či vruťák. Axel, ty tam honíš nebo co? No moc nemachruji a přileď mi pomoct, vole. Už jenom 10 mega jsem zjistil. Na velký hnědý prdeli. Já 7,5. Ty vole, hej hoši. Co jste ty zase provedli? Mně se nedá logovat. Hej, on je tady zase Axel, kde je Atlantis? Není. Kde je Axel? No, Atlantis je nahoře. A kde je Axel? Kurva, jau. Ty vole, hej hoši. A Maura, slyšíš ně? Přece ten, jak dřív byl taky Terror Wolf. Ha, Axel už je zase tady, debil. Počkej, přitáhnu na něj ty vrůčka. Ne, na TS-ku je. Čurák. Jo, no. Je to debil. Sorry, dámy. Jsem zprostý. Dámy? Kdo tady dáma? Ty. Aha. Co si to ještě neuvědomil, víš? Tak dík, že jsi mě to připomněl teda. Jo, není zač.